Vítejte u této nahrávky. Měsíc ve své plné fázi nám nabízí silnou příležitost. Dnes se ponoříme do energie, která je ideální pro propuštění toho, co už nepotřebujeme, a pro přijetí toho, co si přejeme. Tato nahrávka je vytvořena, aby vás provedla celým procesem. Najděte si pohodlnou pozici, buďte v klidu a pojďme začít. Začneme tím, že si najdeme pohodlnou pozici, buď v sedě nebo v leže. Ujistěte se, že se cítíte příjemně a že vás nic neruší. Zavřete si oči a začneme. Začneme tím, že si zhluboka nadechneme nosem a pomalu a hluboce vydechneme ústy. Toto budeme dělat 3krát. Nechám vám teď prostor, ať se krásně napojíte na svůj dech a výdech. Představte si, jak s každým výdechem odchází vše, co už nepotřebujete. Dovolte svému dechu, aby se ustálil. Nemusíte ho nějak měnit, jen ho pozorujte, jak proudí dovnitř a ven. Cítíte, jak se s každým nádechem naplňujete klidem a s každým výdechem odevzdáváte vaše starosti. Vnímejte, jak vaše tělo tíhne k zemi a jak se spojujete s energií pod vámi. Přeneste svou pozornost na noční oblohu. Představte si, že na ní vidíte krásný úplněk. Může mít lehce začervenalý odstín. Je jasný a plný síly. Vnímejte jeho energii, která vás objímá a prostupuje skrz vaše tělo. Cítíte, jak vás jeho světlo naplňuje klidem, radostí a silou. Toto světlo vstupuje do každé buňky vašeho těla a naplňuje vás klidem a silou. Jste v bezpečí a v harmonii s tímto magickým okamžikem. Úplněk je časem propuštění a transformace. Dovolte si uvědomit, co už ve svém životě nechcete. Může to být starý strach, negativní myšlenka nebo cokoliv, co vás brzdí a trápí. Nemusíte to pojmenovávat, jen si to představte. Představte si to jako obláček kouře, který s každým výdechem opouští vaše tělo. Jen sledujte, kouř stoupá k nebi a úplněk ho mění v čistotu a energii. Vnímejte, jak se vaše tělo i mysl osvobozuje. A nyní, když jste uvolnili staré, zaměřte se na to, co chcete do svého života přivítat. Představte si, že s každým nádechem se naplňujete láskou, hojností, klidem nebo čímkoliv, po čem toužíte. Představte si tyto pozitivní věci jako teplé zlaté světlo, které se usazuje ve vašem srdci. Cítíte vděčnost a radost, jste otevřeni novým začátkům a přijímejte energii hojnosti a lásky. Představte si úplně cokoliv. Je úplně jedno, co si kdo přeje. Vše vám vesmír a úplně splní. A pomalinku se začneme vracet do přítomnosti. Uvědomte si své tělo, vnímejte, jak sedíte nebo ležíte. Pohněte prsty na rukou, na nohou, pomalu se protáhněte
Přeji všem, ať se máte moc krásně. Ať se vám splní vše, co si přejete a odevzdáte vesmíru, úplňku to, co už vám neslouží a co vás trápí.